o tom, že automatizace a digitalizace je vhodná i pro malé a střední podniky, i pro malosériovou výrobu, si budeme dále povídat s panem Petrem Kulhavým, technickým manažerem společnosti Deprák. Já vás velmi zdravím, pane Dobrý Kulhavý. Dobrý den, paní Burešová, velice děkuji za pozvání. Tak, proč? Proč je ta automatizace a digitalizace vhodná i pro malosériovou výrobu? Já vím, že vaše firma má spoustu konkrétních příkladů, tak, na kterých to může dokázat. Ale možná nejprve na začátek jenom krátce o firmě Deprák. Tak, jestli mě teda dovolíte, krátce představím společnost Deprák z Lázní Bělohrad. Vycházíme vlastně z historicky z původního Narexu, který je stále v České republice dobře znám. V současné době vystupujeme pod německou mateřskou společností Deprák, což je vlastně světový lídr na poli automatizace, šroubovací a podávací techniky a vlastně v současné době klasického, ať ručního, tak pneumatického nářadí pneumatických motorů. Mm-hmm. Takže vlastně takhle. Vy jste říkal, že vystupujete vlastně, nebo jste součástí vlastně skupiny, která původem je to rodinná firma z Německa, ale vy sami jste v tom Lázních Bělohrad typicky česká firma a není tak. To tak, že jste firma, která má zahraniční matku, jenom přebírá věci, tak, ale máte vlastní výzkum, vývoj a proto jste ostatně tady. Přesně jinak tak, si vás to je ten důvod, proč jsme tady, řeknu, tohle je důvod, proč Deprák funguje tak skvěle, jak funguje. My vlastně od té naší mateřské společnosti máme v tomto plnou autonomii, máme plně vlastní vývoj, výrobu, veškerý designový programovací specialisty. V Čechách vlastně teda probíhá kompletní vývoj všeho, co máme, s tím, že mateřská společnost prodává naše výrobky ve světě, my zase v Čechách prodáváme výrobky naší společnosti, ale každý má vlastně tu sektor toho zájmu, to, čeho se věnuje, co vyvíjí, nezávisle oddělen. Samozřejmě technicky to spolu konzultujeme, snažíme se držet nějaký společný standardy a platformy, ale opravdu vývojově a technologicky jsme v Čechách celá nezávislí. Takže taková ideální kombinace, pomoc, kde je potřeba, ale vlastně naopak nesvázané ruce, proto chcete dělat. Přesně tak. A jak velký je váš vývojový tým? Náš vývojový tým čítá přibližně 20 až 30 lidí. Další vlastně jsou obchodně techničtí zástupci, administrativa a výroba. Celkem Deprák má přibližně 150 až 160 lidí. V současné době nejvíce nám asi rozrůstá konstrukce, ale samozřejmě doplňujeme i nové obory jako programátor, softwarový programátor a tak. To jsou vlastně obory, které dříve, řeknu, až tak ve firmě našeho směru nebyly tak běžné. Jo. Vy máte vůbec svůj obchodní model takový, že koukáte, co by se hodilo na trhu, kde vlastně jsou ty příležitosti a díky tomu i zařazujete vlastně jakoby nové služby nebo vyvíjíte právě nové technologie pro firmy, kterým něco chybí a často je to inovace. Tak, přesně tak. Jak jste zmínila, máme samozřejmě naše standardní produkty. Pokud někdo nás osloví s tím, že chce klasické šroubování, podávání, v čemž je Deprák jeden ze světových lídrů, tam mu nabídneme to řešení na míru, ale velmi často přijde i zákazník z oboru absolutně, řekněme, mimo očekávání, že řeší tento problém a často společně vyřešíme řešení, navrhneme často třeba patentované řešení toho problému. Takže. Já když jsem u vás byla ve firmě, tak těch patentů tam byla celá řada. Můžu říct, ročně se snažíme podat třeba 2 až 3 patenty. Častou otázkou pak je, jestli má smysl jenom lokálně v Čechách, v našem okolí, nebo celoevropský, či případně celosvětový, ale minimálně na ty Čechy a nejbližší okolí se snažíme každoročně ty řešení zapatentovat. A já jsem byla ohromena konkrétními příklady, když vlastně jakoby jsem byla na návštěvě u vás, když jste mi ukazovali vlastně, co všechno můžete dělat pro malé střední podniky, kdy třeba vlastně umíte automatizovat, robotizovat nějaký vlastně výrobní postup a ono se jim to vyplatí. Tak. Protože to je ten argument, který zazníval v posledních letech, který jsem neustále slýchala. A vlastně nejenom jakoby na zvýšení kvality, snížení zmetkovosti, ale i dalších případech. Tak třeba kdybyste mohl představit jenom stručně ty konkrétní příklady, aby si firmy mohly lépe představit, co všechno vlastně dneska je už možné. Jestli tady můžu jenom pro začátek říct, dřív opravdu bývala taková doba, že se ten robot počítal striktně, aby vyšla návratnost ve 2 letech a bral se, že musí fungovat v opravdu sériovém provozu, jet neustále. Tento fenomén, myslím, že se v posledních letech absolutně změnil. Dneska už ty firmy koukají opravdu jednak primárně třeba už často nemají ty kvalifikované zaměstnance, aby zajistili
řekněme, tu konzistenci toho toku, té výroby a tak dále. Čili i ten robot v tom umí zásadně pomoct. Už jsme i přeskočili to, kdy se počítalo, aby robot se mi rentabilizoval během 2 let. Už dávno ty firmy pochopily, že ta konzistence a ty výhody robota nejsou v tom, že se mi za 2 roky vrátí. Čili tohle všechno se změnilo. Jinak k vaší otázce, to portfolio věcí, který jsme se vlastně podíleli, je až neuvěřitelný. Samozřejmě nebudu zmiňovat automobilky, automotiv, který táhnou celý svět, ale pro zajímavost můžu zmínit, dělali jsme například až od záchodových prkýnek po nějaký natloukání jehel do hřebenů na koberce, čili těch aplikací je neuvěřitelně. Pro dnešní téma jsem zvolil dle mého taky téma, který není až tak obvyklý, a je to vlastně automatizace v nějakém těžkém slévárenství, kde řekněme, co kus je originál, kde opravdu 2-3 stejný kusy, už se bavíme téměř o sérii, tam prostě série 100 nebo více kusů téměř neexistuje. To je kusová výroba v zásadě tak. A ještě takový obor jako slévárenství, kde přece jenom jakoby ta automatizace často byl argument, prostě jsou to těžké váhy, to znamená, že to by bylo hrozně drahé a lidská síla je přece jenom pořád levnější, jenže ono to taky úplně pořád neplatí. A tak v čem spočívalo vlastně to vaše řešení? Pokud se můžeme bavit konkrétně o řešení, který bych vám tady dneska chtěl představit, tak se bude jednat o vlastně adaptivní robotické broušení a dovolil jsem si to nazvat vlastně fenomén přechodu od nějaký těžké, opravdu velmi těžké lidské práce k poměrně, řekněme, poutavé technologii. Dovolil jsem si tam použít to slovo poutavé, protože za mě poutavá opravdu je, když si představíme to, co tady vůbec můžeme vidět na veletrhu, nejmodernější technologie, ať už to je plánování drah, použití nějaký umělé inteligence, prohledání singularita, kolizí robota, 3D skenování. Vlastně tohle všechno už dneska vstupuje do oboru, kterým dřív bylo jenom nějaké ruční broušení pracovníka ve špinavé svalevárně. Tak ono, tyhle ty lidi se těžko schání, dobře, tak jako můžeme dovést zahraniční pracovní sílu, ale přeci jenom jsou to nestabilní profese a upřímně řečeno, pokud tyto těžké profese dokážou nahradit technologie, tak jedině ku prospěchu. A my když vlastně jsme se začínali věnovat tomuto tématu, tak jedním z možností, jak vlastně se podívat, jestli jsem na dobré cestě, nebo jestli vlastně to, čemu se věnuju, má světově smysl pro nás, bylo někdy v tom roce 2017, podívat se na růst patentů. Pokud se podíváte, schválně jsem tady zvýraznil 3 roky 2000, kdy jsem tam někdo podal patent v oblasti robotické broušení a jak vidíte, v roce 2014 se to prudce zlomilo a celý svět začal chrlit patenty na toto téma. Proč se to stalo, se můžeme domnívat. Z mého pohledu jsou na vině 2 věci. Jednak opravdu přestaly ty školy, nebo obecně přestala ta společnost generovat lidi, kteří vyjdou ze školy a jsou ochotní vzít si brusku a začít tvrdě pracovat, být opravdu celý den někde s tím zalezlý. Druhou věcí je zase zpřísnili se a zavedly se nový pravidla, řekněme, nějakého pracovního lékařství. Dneska mnohem více si pracovníci dávají pozor na nemoci z povolání, karpální tunely a tak dále. Ona tam je červená Čína. To bude tak. Z jakého důvodu? Čína tam je z toho důvodu, že opravdu těch robotů je tam nainstalováno z celého světa nejvíc. Je jich tam z celého světa nejvíc, ale nepleťme si 2 věci, je, kde je nainstalováno robotů nejvíc a potom je 2. věc hustota na počet obyvatelstva. No, já právě jakoby takhle, jak to jste říkal, že to nahradí tu těžkou práci a nároky na vlastně bezpečnost, tak to v té Číně zrovna úplně neplatí, ale i tam teda. Tak jakoby, a Čína vlastně tady si dovolím takhle řeknu vypíchnout 3 země. Dlouhý roky držel prvenství Singapur, je to daný trošku tím, že je to malá země, která pokud chtěla nějak průmyslově prorazit, musela opravdu začít nasazovat roboty. Singapur byl v posledních, řekněme, 5-6 letech absolutně předehnán Jižní Koreou, která se dlouho držela někde třeba ve prostřed a neskutečně se posunula dál. A co z mého pohledu dál udělalo opravdu ohromný skok, byla právě daná Čína, která ona, vidíte, tam skočila někde ze zadních řad do prostředka. Čili ona třeba, pokud to vyčtem relativně na počet pracovníků v průmyslu, tak vůbec nemá těch robotů nejvíc. A když si vezmete, kolik je v Číně lidí a kolik jim vlastně odpovídá robotů a že to oni toto ratio třeba zvedli o 100, že během třeba 5 let navýšili při svém počtu obyvatel o 100 na hlavu počet robotů, tak ten počet je prakticky neuvěřitelný. No ale vaše firma se stará o to, aby nás Čína nepřeválcovala. Přesně tak, proto jsme tady. Tak, jestli můžu jenom krátkosti, jak vlastně se vyvíjí takovej systém technický jako obyčejná bruska. Dovolil jsem si tady ukázat, je tam někde z roku 1960 historicky naše bruska, jak se tenkrát prodala.
prodávala, ta logicky prošla nějakým vývojem. Časem se ta bruska upla do stroje, pak se přidělala na robota, ale to nám pořád nebylo dost, čili po volnách z toho vznikly nějaké adaptivní robotické hlavy, které už samozřejmě mají real-time řízení, mají zpětnou vazbu a poskytují už vlastně tomu pracovníkovi, nebo v tomto případě už to není ani pracovník, už je to nějaký robotický operátor, programátor, veškeré informace a možnost plynulého řízení. Tady s dovolením posvolna bych teda přešel k tomu, proč jsme zvolili vlastně tento konkrétně jakoby tuto studii protože opravdu ta práce je velmi složitá. Tradiční česká firma ŽDIAS, mimochodem dlouhodobý vystavovatel strojírenského veletrhu, letos chybí, ale je dobrý příklad, že i ŽDIAS jde tak, právě. Tak, opravdu i pro nás tenhle projekt byla taková kupředu. Srdcovka, kdy je to jedna z těch firm, kde opravdu, když procházíte, tak vyjma toho těžkého slévárenství potkáte právě spoustu pracovníků zahalených v kombinézách, dýchacích přístrojích a vlastně jedou hodinové celodenní i několika týdenní broušení podobných dílů. A to právě byl úkol, s kterým jsme se chtěli popasovat. Jak vlastně jsme začali podobný úkol? Na začátku jsme vybrali vlastně takovéhle nějaké jenom koleno turbíny a na tom jsme u nás začali roboticky brousit, ať už to bylo radiálně, axiálně, případně nějak pásově. Ale řekněme, tento díl ještě nebyl dostatečnou výzvou. Z toho důvodu jsme vlastně hledali i nějaký větší díl, který bude možné realizovat průmyslově a tím byla tady opravdu část lopatky z trajektu. Ta lopatka je pro zajímavost, pak to bude dál vidět, je vysoká zhruba 3 metry a ty lidé na tom stráví několik desítek hodin času. Je to opravdu několikrát vyšší než člověk. A co robot vlastně už v samém počátku může v tomto případě zajišťovat? Já jsem zmínil schválně slovo poutavá technologie. Ten robot jenom na samém začátku přijede a celou tu lopatku si může nějak inkrementální sondou oťukat a najít první deviace, odchylky a už si třeba podle toho ustavit tu robotickou bázi. Druhým krokem pak už je samozřejmě použití nějakých skenerů, pokročilých algoritmů, který mě už podle toho upraví třeba tu trajektorii a na základě kterých nějak pak je už zkušený pracovník, už je schopen třeba je upravit ty působící síly a tak dále. Tak vlastně pro tuhle operaci jsme udělali nebo vyvinuli speciální vlastně řekněme dvouhlavej brusný nástroj, kdy na jeden robot je současně umístěna adaptivní robotická brusná hlava se 3 kW a s 1 kW. Jestli je to tam možné vidět lehce na té animaci, principem těch našich patentů je, že já nehýbu celým robotem, nehýbu celým tím brusným motorem, hýbu vlastně jenom tím břetenem, čímž dosahuju řádově lepší senzitivity. Vždycky ta senzitivita je dána působením nějaký hmoty a zrychlení. Tady vlastně tu hmotu jsme redukovali jenom na sílu nebo hmotnost toho břetene. To znamená, že už teď je jako evidentní ty výhody, jo? Že vlastně máme teda 3 metry vysokou lopatku, která ještě ten povrch není rovný, to by lidské oko vůbec nedokázalo změřit. Teď teda jakoby robotickou hlavu, která jako dokáže vlastně identifikovat velkou míru senzitivity a vlastně ruční broušení, no tak dobře, lidská ruka, jsme lidi, takže někdy přitlačíte, někdy méně, tady naopak zarovnáte ty rozdíly, které už byly na počátku. Přesně jak říká. A abych jsme možná přešli dál, tady pak je vlastně jak ten robotik předtím, než spustí samotný program v nějakém svém digitálním dvojčeti, si otestuje ty dráhy, že mu to všechno sedí, že to odpovídá, aby nenastala nějaké nabourání a tak dál. No a pak už nic nebrání přejít k tomu samotnému broušení. Já myslím, na těch dvou fotkách dole je docela hezky vidět, jak ta lopatka je velká. Použitý robot byl konkrétně KUKA 3100, čili jeden z největších průmyslových robotů, co se vůbec dal najít. A i na množství toho odebíraných materiálů, i na těch pohybech robota můžete vidět, že už je to poměrně složitá operace. Není to, že by někde robot přejel rovnou dráhu a něco lehce ošolichal. Tak. Je to tak, jako musí opravdu reagovat na záhyby, na tvar toho té lopatky, která teda není určitě jakoby bez nějakých křivek a vlastně všechno zabrousit rovně. No. To určitě by člověk asi v takové kvalitě neudělal. Tak, přesně tak. Jestli můžu tady uvést pár vlastně našich výstupů na závěr, když bych jenom porovnal práci toho člověka, tak absolutní většinou, vzal jsem to vlastně relativně k té celkové práci člověka. Ten člověk něco si na začátku oměří, připraví a pak opravdu desítky hodin brousí. Pokud bavíme se o těch malosériových výrobách, pokud přijde ten robotik a začne dělat takovýto program, zde už vidíme, to vychází zhruba na třetiny. Přibližně třetinu si připravuje ten program,
Přibližně třetinu to brousí ten robot, ale co musím zmínit, přibližně ještě stále třetinu je tam ta lidská práce. A tohle, co bych za nás rád zmínil, opravdu u těchto automatizovaných aplikací a tak dál, velmi dobře platí to, řekněme, ze školy všem známe Paretovo pravidlo, kdy udělat těch 80% je 20% té námahy a stačí to. Pokud bychom chtěli ještě dobrousit nějaký těžko přístupný místa vevnitř, dát tam nějakou dodatečnou detekci drsnosti povrchu a chtít to mít ještě opravdu lepší a lepší, pak už ty investice budou narůstat raketově, ale ten přístup bude, nebo ten přínos už bude opravdu velmi malý. Tak dobře, když to bude potřebovat nějaká firma, která bude potřebovat tuhle tu maximální přesnost, tak to můžete udělat, ale vy asi to taky vždycky šijete na míru zákazníkovi, který se potřebuje jakoby spokojit s tou danou kvalitou a utratit co nejméně peněz. No. A konkrétně na tomto případu jsme opravdu našli to, že je lepší, aby robot udělal opravdu tu těžkou práci, tu rutinní těžkou práci a pak to na nějaký, řekněme, opravdu jenom zbytkový čas dá tomu člověku, který si to dodělá do té špičkové finální kvality, kterou požadoval. Tím se asi dostáváme ještě k té ekonomice firmy, protože to je přesně ono. Ono jakoby jsou firmy, které potřebují dodat výrobek, aby ten zákazník byl spokojený za nějakou kvalitu. Vy teda jakoby uděláte za ně ten vývoj, že máte tu technologii, ale pak vždycky asi spolupracujete s tou firmou, že zjistíte, co přesně potřebuje a snažíte se napasovat i cenou, tak přesně aby se to vyplatilo. Přesně tak, jak říkáte, samozřejmě na začátku je ideální představa, přijede robot s nějakým velkým skenerem, všechno si sám nafotí a na konci to vyjede z linky hotové. Ale to je krásná představa, tam tak daleko zatím ještě nejsme. Nicméně už dneska se začínáme setkávat s tím, že pokročilý algoritmy pro nějaký plánování trajektorie robotů a tak už se na trhu objevují. Neviděl jsem je ještě v průmyslu, ale myslím, během příštích ročníků MSV či podobných akcí se určitě s nimi setkáme. Tak věřím, nebo možná si o nich popovídáme za rok, protože vy jste sice jakoby menší česká firma z Lázně Berohlad, ale nebudu asi jmenovat klienta, ale děláte vlastně i takhle přesné broušení povrchů pro velké automobilky, kde opravdu ty nároky na kvalitu jsou velké, jsou to technologičtí lídři, takže i jakoby jste lídrem v těch inovacích a ta řešení umíte prostě převést na ten trh jako první, takže budu se těšit, co za rok zase uslyšíme. Já děkuji za to ta slova. Tak jo, já moc krát děkuji, pane Kulhavý. Děkuji vám též, děkuji všem za pozornost. Na shledanou.